Budu upřímně doufat, že se někam dostaneme tentokrát. Otevřu si tady tuto rol, co mi napsal Macher. Takže jo, jdeme na to, jdeme na SCP Containment Breach. Omlouvám se, kdybych trošku chvilkama hýknul, jo? Nádhera, takže teď jsme v našem pokoji a jsme připraveni na to začít. Dobře, dobře, budu se snažit nedělat hlouposti. Takže musím najít level 1 kartu. Já doufám, že se neposeru během prvních 5 minut. SCP-173. Class Euclid. No, mám se na co těšit. Je v téhle hře nějaký lore, jakby proč se to pokazilo? Je to třeba kvůli tomu, že nevím, jaký je to číslo SCP, ale že prostě fa. Hey, good job. Hra ještě ani nezačala a jsme mrtví. Pořád se na něho dívej, lol. Jenže já jsem si myslel, že tam na začátku, když jdeme za ním, tak je to naskriptovaný. Jakože půjde na ně a že já si můžu zdrhnout. Lore je, pokud si pamatuju, takovej, že ten SCP počítač převzal kontrolu nad komplexem a zavinil únik SCPček. To jsem si myslel, že to tak bude. Nevím proč, ale vždycky u SCP jsem měl pocit, že je to úplně přesně podle mých představ. Já nevím, jestli to znáte, ale když se díváte na film, tak často dělá věci, které nejsou podle vašich představ. I když se vám ten film líbí, tak si prostě říkáte, možná by bylo lepší, kdyby to bylo nějak takhle. A u SCP jsem strašně spokojený vždycky, protože vždycky to SCP je tak good, že mi to vyčaruje úsměv na obličeji. Pokud zrovna nehraju tuhletu hru, což mi většinou vyčaruje moč v kalhotách, nebo něco takového. Co myslíte, je SCP-173 sexy? Kdo by zasunul, Napište do chatu, kdo by zasunul? Utíkáme pryč, rychle. Quickly. Já se nebojím, víte? Proč bych takové věci dělal? To dělají jenom hlupáci. Mám pocit, že téhleté skvrně mi říkal Macher, že se mám vyhýbat, ok? Takže to budu dělat. To, co bych taky mohl dělat, je zavírat za sebou dveře. Oh, yes. Ah! Ne, tady potřebujeme keycard. Ok, musíme se vrátit. Cítím se krásně. Cítím se skvěle. Je mi dobře. Ok, je tady něco, co si můžu vzít? Pobereme všechno, co můžeme a půjdeme do prdele. Já jsem úplně v autopilotovi mentálním. Já teď vůbec nepřemýšlím nad tím, co dělám. Já prostě jenom tu, tam nepůjdu. Co dělá tohleto čudlo? O! Oh. OK. SCP-79, to je to SCP, co vlastně tohoto způsobilo, ne? Mám pocit, že tahle hra mě zatím naplňuje trošičku nespokojeností. Teď tady bude někde SCP 173, že jo? Že tady bude? Bastard, jeden zasraný. Ne. Já o tebe nemám zájem. Nejsi sexy, opravdu ne. Odkud jsem přišel? Přišel jsem tady odsud? Jo. Takže možná bychom mohli jít sem. Věřím, že tady najdeme to, co hledáme. Oh, co to je? Co to je? Kdo to je? Proč to je? Oh. Okej. To byl člověk. Proč? Vždyť jsem byl... Ale no tak, já jsem nebyl tak blízko. Já cítím, jak po mně teče pot teďkom. Takhle? Ale ne, proč mi to ublí? Proč mě to zabilo, když jsem udělal to, co mi řekl Macher? What? Může mi někdo vysvětlit? Chcete mi říct, že já jsem to zase rozbil? I did not want to do this. Oh fuck. Já jsem si myslel, že už je všechno v pohodě a že všichni budeme žít šťastně až do smrti, ale vypadá to, že to nám prostě není souzeno. Oh, já to přežil. Nevím, jak se mi to povedlo, ale žiju. Mám pocit, že tohle je to, kam mám jít. Je tam level 2 karta a navigátor. Potom musím najít SCP-914, která má ty podčervenění dveře, které už jsme předtím viděli. Takže momentálně vím, co mám dělat, což je fajn. Takže otevřeme dveře. Říkám, otevřeme dveře. Tam byl fuckboy. Ne, bože, fuckboy. Kde tam byl? Já jsem zapomněl zavřít dveře asi za sebou, ne? Vy nemůžete za sebou zavřít dveře. To už potom chápu, proč ten fuckboy na nás vyběhl. Ale ne, on je tady. Možná bych ho měl sledovat. Dobrý, takže teďko musím přeběhnout na druhou stranu mapy. Doufejme, že mě po cestě tam nevyšuká chlapec, ale já věřím, že ne. Ne, on mě vyšukal! V pohodičce, se stává každodenně, jo. Čilec, ne, bratře? Ať tě to ani nenapadne. Nebuď šulínek. Víš, co ti říkám? Nebuď šulínek. A když zavřu dveře, pomůže to? Nedělám to zbytečně to, že zavírám dveře? Ne! No! Máš tlačítko?
Kundy, kundy, kundy a zdráme. Kundáme, kundáme, kundáme. Co to je, co to je? Proč tady je zase tlačítko? Já jsem se sebou zavíral dveře, já jsem ale debil. Kurva, děláš! Život je krásný, život je super. Musíš rychle. Děkuji za tip. Yes, good job. Good job. Utíkej, kunda, utíkej, kunda. Utíkej, tak musíme bait, pojď, pojďme. A pojď rychle, ne, jsi pomalý, proč pomalý? Tak teď tady proběhnu, tak, nádhera. Otevřeme dvířka a jdeme na tu druhou stranu. Teď jsme se teda zase zbavili SCP-173, hádám, na nějakou chvilku. Nevím, slyšel jsem nějaký nepříjemný zvuk, ale nejsem si jistý, jestli je to fakt nepříjemný, nebo jestli se mi to jenom zdá, protože mě teď přijde všechno nepříjemný. Proč tam byl zvuk? Divný zvuk, a ten zvuk, když je divný, tak se mi nelíbí. Každopádně jsem se měl jít, že jo? Jsem se měl dojít, mám pocit. Jaký health kit? Takže máme novou keycard. Co to bylo? Proč mi to děláš? No tak, nedělej to. Chcete mi říct, že... To je Mastercard, ne keycard. What do you mean? Masku a navigátor na Very Fine, kartu na Fine. Oh, kartu na Fine, ano. Já vím, že když to napíšete do chatu, tak já to vidím se spožděním. Víte, jak to myslím, prostě tam je spoždění, takže nemusíte spamovat do chatu. Ty jsi to posral, ty zrůdo. Jo, nemusíte, opravdu to nemusíte dělat. Dej se tady z toho dostat třeba nějaký interdusting itemy. Co to je? Co to je? Ano, tohle je to, co jsem chtěl, že ano, to vypadá jako trojka. Jak budeš mít tu kartu, je potřeba najít SCP-860. Wow, tady to vypadá zábavně. A tímhletím směrem možná něco bude, ale bojím se. Ale ne, tady jsme přece... Tady je přece 173! Tam já nemůžu jít. Co je tohleto? Jo, to zní nádherně. SCP-1123. Tam taky potřebuju, ale až později. To mi jako píše, který SCP je blízko. To se mi nelíbí, protože já nechci být blízko 173. Nejsou tohleto ty dveře, do kterých mám jít? SCP-500? SCP-1499? Půjdeme teda zatím letím SCP. Pamatuju si, když jsem tady byl naposled, tak jsem úplně rage quitnul, protože tady se ozývají divné zvuky. Tohle je ten kód? Nebo to je jenom popis SCP? To je popis SCP, ne? Je na tom dokumentě ten kód, ok. Ale mě to tady píše, že tam je toho víc ještě k prozkoumání. Tohle to mi otevře nějaký dveře, nebo? Jo, otevře. Ok. Co to je? Proč to je? Bez tebe by byl Snail úplně ztracený. Já bych byl hlavně nešťastný. Co to je? Proč to je? A co tady dělám? Ok. Proběhl jsem někam. Corner of your eye? Co ti myslíš? Vždycky, když se něco takového stane, tak mě to tak sere. SCP-173, SCP-96. Proč je jich tolik? Ono jich víc? Oni jsou tady? 860, ano, to co jsme potřebovali. Pojďme za sebou zavřít. Ok. F5. Máme si vnuto. Netušil jsem, že se dostaneme takhle daleko. Opravdu, teď jsem dál, než jsem si vůbec myslel, že to mi trhá prdel. Ano, já mám úplně jako tu prdel tak roztrhanou, že kdyby náhodou jsem chtěl na záchod, tak to už tady bude lítat po pokoji. Tak teď, když půjdeme za SCP-860, tak tam bude páka. Je to tak? Ne, to je klíč. Jo, ono mi to píše, že jsou hodně blízko, což mi nedělá úplně radost, ale hej. Napíšu si narychlo ten kód. Takže tohle teď pustíme na zem a vezmu si ten klíč. Nice. Ten se bude hodit, dobře, doufám, že jo. A hádám, že teda teď jdeme zpátky k SCP-1499. I když se mi nechce vracet, ale asi budu muset. Potom najdi tuto místnost. Caution. Ale ne, to je zase úplně na druhé straně. Já bych znovu musel projít tou místností s těma plynama. Co to je? Proč to je? A ne, já tady nechci být. Jo, proč to tady bylo? Tam to bylo na zemi a mně se to nelíbí. Ok, utíkej. Satana.
Zavřeme dvířka a proběhneme tímhle, protože to ne. Oh. Je jich tady nějak hodně, SCP 1499, to je přesně to, co jsem chtěl. Vezmeme si toto. Tak. Pojďme se to tady savenout, tak. A otevřeme si dvířka k SCP. Chlapče, co to tady bylo? SCP-106 se spawnul. O, vážně, to jsem si nevšiml. Oh, můj bože, cože? Rychle nasaď 1499, bohužel 1499 už nemám. Nebo ještě nemám. Tohle je ta dimenze, do které vás vezme 106. A dá se z ní nějak dostat, nebo tohle je permanentní? Loadni to, to je komplikovaná strategie. Okay. Takže hádám, že teď musím prostě hodně rychle zalíst sem. Ale on mě zabije. Ale ne. Tak to je tak trochu endgame. Ale ne. Ah, já mám plný inventář, proč? Kurva. Ah, proč jsem si bral tolik baterek, já jsem pičus. Ok. Tohle to bude akce. Jak dlouho tady mám být? Wow. Tamhle je nějaký kok, vidíte ho, jak se tam hýbe? Chvilku tam zůstane, ok. Ještě tady chviličku budu. Wow. Já nevím, jestli to je poznat, když to člověk jakoby sleduje to video, ale pro mě to je prostě úplně takový fantastický zážitek. Kdyby Macher nebyl můj mentor a neříkal mi, co mám dělat, tak pravděpodobně umřu. Do téhletý doby už budu mrtvý asi tak 500krát a nebudu mít ani první keycard. OK. Nevím, jestli toho není na mě už moc za jeden den z téhletý hry, jakože ne v tom smyslu, že by to bylo nějak extrémně náročný, spíš v tom smyslu, že jak je člověk tak dlouho doby ve stresu, tak už to začíná být trošku vysilující. Takže teď se vracím úplně na začátek, co to bylo za zvuk. SCP-49 se ke mně pořád přibližuje a nevím, co to je. Co je SCP-49? Ono je to blízko, strašně, vidíte to na tom? Kde je? Já ho nevidím. Já ho kurva nevidím. Je tam páka, která vypne lockdown. Tady mám vypnout ten lockdown, nebo? Tadyhle nějaký kontrolní panel. Nebudeme to prožívat. Rozhodně to nebudeme prožívat. Já chci tvůj merch. Já bych taky chtěl někdy udělat merch. Akorát, že nevím, jestli by někdo udělal merch pro takového small boye, jako jsem já. Tak, musíme jít sem. To dělá takový zvuky normálně? Mně se ty zvuky nelíbí. Ani trošičku. Ať to nedělá ty zvuky, prosím. Off. Ok, takže jsem vypnul lockdown. Použij masku na sprintování a nezavírej ty dolní dveře. Takže tady bude teďkom problém? Chcete mi říct, že teďkom bude problém, jo? Mhm. Takže na sever musím jít tudy, tímhletím. Kdo to je? Kdo je tento chlapec? Kdo je ten chlapec? Oh, ne, ten chlapec tady je. Proč je tady ten chlapec? On se mi nelíbí, ten chlapec tady. Okej, v klidečku. Já si fakt nepamatuju ani trošičku, kam mám jít.
Tohle je ten checkpoint, o kterém jsem mluvil, nebo? Ale ne, 106. Proč je tady 106? Okay. O, jsem tady. Bože. Bože, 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 F5. Nejsi větší světelnost monitoru, jakože větší gamu, myslíš? Takhle. Můžu tady proběhnout? OK. Co je tohleto za místo? Tohle místo se mi vůbec nelíbí, ale ani trošičku se mi nelíbí. O, tady to je jako nějaký další level, to je the new level. OK, už chápu. Teďko už tady budu jen tak jako chvilku blbnout, OK. Dostali jsme se k levelu 2, takže tady to už si necháme na příště. Proč je tady zase 173, ta tady není? Proč ta byla v první zóně? Nikdo ji tady nechce, nikdo o ní nemá zájem. Kdo je to chlapec? To je nějaký nepěkný chlapec, ten se mi nelíbí. Tady někdo vzdychá. 106. Proč tady 106? Se 106 asi zatím nemám šukat, ne? Musíš najít 106 containment chamber, tam je level 5 karta. Ale budeš ho chtít aj recontainnout. Recontainnout. Trošku se mi to teď zalagovalo, jestli jste si to všimli. Nevím, proč to tady klesá pod 60 fps, ale... Nekoukej mu do ksichtu, komu? V první řadě si vezmu kartu. Tohle to určitě nepotřebuji, takže si vezmu tohleto. Vypnout magnety a zapnout voice transmission. Zmačknout tlačítko. Měl by někdo zasýpat, potom se v kamerovém záznamu objeví černý flek. Rychle zapnout magnety a vypnout voice transmission. Nekoukej mu do ksichtu. Já nevím, do jakého ksichtu zase nemám koukat. Tomu 96. 96 je ten Plague Doctor, nebo to byl ten chlapec, co jsem ho viděl. Tak nahoru, dolů. Zmačkneme tlačítko. Dobře, slyšel jsem zvuk. Ano. Ale ještě pořád nevidím flek. To je krásný. Pořád nevidím flek. Je to normální, že nevidím flek? O. Oh. OK. Co to bylo? Viděli jste to? Tady se něco objevilo. Něco, prostě, to je jako on? Jako, že bojuje proti tomu? Nebo co? 96 byl bílý boj. OK, tak se mu nebudu dívat do ksichtu příště. Pořád tam není černý. Jo, už tam je. Víš, teď to musím rychle otočit takhle. Tohle to musím otočit nahoru. A teď teda je kontinuity. Teď jsem to udělal správně, říkáš, jo? Pokud není na mapě SCP-106, tak je to dobře. Takže to vypadá, že to můžu uložit. Já vám fakt děkuju za dnešek. To SCP nakonec, já jsem z toho měl trošku nervy, protože jsem nevěděl, jestli to zvládnu. Ale abych byl upřímný, tak jsem se dostal dál, než jsem čekal. Jak jsem se díval na ten návod, tak jsem čekal, že se dostanu tak do třetiny toho, co jsme udělali. SCP-173 jsou se Snailem dobří bratři. Mají se rádi, jsou to dobří kamarádi. I když SCP Snaile vždycky zabije a Snail se z toho pochčije. Rád tuhle hru hraje a vřele ji doporučuje. Děkuji za báseň, ano. Musím si teď dát pauzu, na chvilku se uvolnit, protože tohle to bylo stresující, nervující, neskutečný. Nevím jak pro vás, ale pro mě tohle to byl neskutečný zážitek. Neskutečně jsem si ho užil, bylo to prostě tak strašně. Co se to děje? Jo? Což samozřejmě toho, takový pocit bych měl, když bych to hrál sám. Jenomže díky Macherovi jsem ve skutečnosti udělal nějaký pokrok. Uvidíme se příště, anebo na Discordu. Takže zatím, buga.